pokud vím, vy jste studoval fakultu architektury ČVUT na přelomu 60. 70. let. Ano. A přibližně v tom uvolněném období kolem roku 68 jste vycestoval do zahraničí. Ano, ano. Asi i s bratrem Michalem. Hodně jste toho zažili a procestovali. Byli jste i ve Spojených státech. Tak tam jsem měl ještě druhýho bratra, čili tak to je trošku, musím upřesnit, že to byl Michal Briggs a Jan Briggs, čili tam jsem, a můj starší bratr už migroval 67, takže já jsem vlastně tam byl s tím druhým bratrem, jo. Takže to je trošku. Ale ten projekt vlastně těch modulů do vesmíru, to jste začal dělat s bratrem Michalem? To bylo vlastně, to vzniklo právě za mýho pobytu v Americe, kde jsem vlastně žil na úrovni bezdomovce a jednou jsem odpočíval v městské knihovně v New Yorku a tam jsem nalezl práci z hotelové školy Barona Hiltona, kde řešili hotel na měsíci. Tak jsem si to tam prostě pročítal, to mě zaujalo a že v podstatě bylo přistání na měsíci, že když jsem přijel do Ameriky, tak zrovna se přistávalo. Takže to bylo pro mě jako velmi, velmi emotivní záležitost. Tak jsem si myslel, že je potřeba jít touhle cestou. Takže jste to dále rozpracovával vlastně na začátku těch 70. let, no, ještě na fakultě pod vedením profesora Štursy. To jsem si pak vyžádal od NASA nějaký podklady, to tady mám dodnes. Taky to prostě bez problémů mi do té komunistické země poslali takovouhle jakoby knihu, kde bylo spousta informací, samozřejmě technické. No a z toho jsem vybral nějaké jakoby zásadní věci pro ten design. Tam šlo o to, o využití místního materiálu a jak to tam dopravit. A tam šlo o to, že tady se, to byly jaký vaky, kterými se vytvářel jako ten ochranný štít a tadyhle nahoře byly prostě ta nějaká ta vegetační taková prostě bublina, kde byly nějaký rostliny. Takže to byl můj nástup na architekturu, byl z měsíce. A když jste potom skončil fakultu architektury, tak jste nastoupil u Karla Pragera? Ano. Vlastně díky těm pracem, že jsem vlastně mě přijal, ale moc jsme si nerozuměli, že on to byl jako docela dynamický člověk a bylo těžké s ním vyjít. A tam právě byl Línek a Milonič, protože já jsem vlastně, Vlado Milonič, jsem ho znal z Paříže, jsem u něj bydlel, takže vlastně jsem šel tak nějak napůl za Línkem a Miloničem, ale oni už byli ve velkém jako sporu s Karlem Pragerem. A já jsem teda, v podstatě s Pragerem jsem se moc jakoby neschodnul, že? A tak jsem odešel do nově založeného ateliéru 7, který vedl Ivo Oberštej. Mm-hmm. A ten jeho úkolem bylo v podstatě jeho západní město. Že to... Takže v tom roce 77 jste odešel vlastně pod, řekněme, Ivo Obersteina. Aha. A začal jste pracovat spolu zřejmě s Martinem Kotíkem. A tam byl právě, protože Králíčka jsem znal taky, že to byla, 68 byla pro moji generaci velká zkušenost, protože to bylo stovky studentů, byli v zahraničí, všichni byli v Paříži, to byl Sobko, Načeracký, Němec, to byly malíři, že jo, Králíček, že tam. Takže Milonič konec konců. A v tom roce 77 vy se dostali hned poměrně dost práce v rámci toho jihozápadního města, veškerou občanskou vybavenost. To jste byli vy tři hlavně? No, tak tam bylo několik skupin, a protože Kotík zase se ten vod přišel od Machoninu, jo, čili taky ze stejných důvodů jakoby určitýho generačního jaksi rebelanství. A Králíček vlastně přišel ze Seattlu, protože už, já nevím, asi Hubáček už tam neměl pro ty staré klacky už tolik práce, takže jako vyslal do světa, takže aby se starali sami o sebe. A s Ivo Obersteinem žádný takový generační problém nebyl? No tak ten byl, on byl mladší. Ten byl mladší. To bylo, že tam, ale hlavně on byl, no, on je v podstatě, to byl takový jako noblesný člověk. No, ale vlastně teďka zpětně viděno, tak
vlastně to, co tam vzniklo, byla hlavně jeho zásluha, že to nějakým způsobem jako přikryl. Protože nás nechal v podstatě dělat, co jsme si chtěli, což samozřejmě potom, ale to prerostlo určitý meze a tenkrát, když se prostě dokončila ta sběrna v Lužinách, tak to už si to všimli i to stranické vedení, že tam něco je v nepořádku a dokonce první tajemník Kapek tak nějakým projevu to odsuzoval a řekl takhle ne, soudruzi. Jenže oni to dobře nevěděli, jak to uchopit, protože nebylo to zahrazený, že? Takže oni si s tím nevěděli rady. Ale samozřejmě, ale kdo si s tím věděl rady, byli studenti, že? Tak prostě okamžitě zaznamenali, že se tam něco děje a pozvali nás na přednášku na fakultu. Jenže ten tehdejší děkan Sedláček, který vlastně byl tam dosazený po 68., tak tu přednášku nám zakázal, jo? Že prostě, že jsme fašisti dokonce. Snad někde utrousil, jo? Takže že to je fašistická architektura, že to bylo velmi snadný. Tak to chodčí. Tohle byla ta sběrna, která byla zase, tak to byla zase normální hala průmyslová, že to byla ta stavebnice a do toho těma dodatkama se vytvořil, bylo to vlastně jako ta metafora byl úl, jo? Jakože tady ty včeličky prostě nosejí tam ten, ale vlastně to zároveň obsahuje i ty takový ty jako ty environmentální kontexty. Jo, a v tom roce 77, když jste přišli k Obrštějnovi, tak ten projekt už vlastně existoval, jeho západního města, už se to byla začal soutěž, stavět. To ještě bylo v 60. letech, ještě se dělali soutěže, že to byl vrchol Machoninova a Prager, že to byly vlastně protagonisti, Šrámkovi, že protagonisti jakoby takového toho obnoveného ducha modernismu. A oni měli ale jako jinou pozici, pač tam ještě nebylo jaksi takový asi taková diference proti tomu stranickému vedení. Že tam ještě možná do jistý míry, to je ale můj výklad, fungovalo takový jako sepětí strany a lidu, by se řeklo. Tak nějak ještě se tomu věřilo. Ne všichni, ale a takže oni měli jakoby v tom establishmentu měli dobrý pozice, měli tam známý, že? Takže si mohli založit ten projektový ústav výstavby hlavního města, se založil na jejich popud, aby oni tam mohli mít ateliér, co víceméně soukromý, by se dalo říct, jo. Když samozřejmě pod hlavičkou státu. No, mně přijde, že jste nějak pojmenoval možná to, co mně přijde jako hlavní generační roztržka mezi třeba vaší generací a generací Prágru Machoninu, tak že to byla možná ještě ta víra v ten socialismus, když to u vás už... To u nás my jsme byli, v podstatě klíčový moment byl Palach. Pro moji generaci to byl jako stěžejný bod, který znamenal, že jako s těma komunistama už není možný spolupracovat. A když jste přišel k tomu projektu Jihozápadního města, tak ty myšlenky, které tam Ivo Obrštejn nějak vtělil do celkového urbanského projektu, to vám bylo sympatické? No tak bylo to takzvaný sídlišť, že to nemělo vůbec dobrý zvuk, ale vlastně ten návrh byl na základě soutěže a tak už ve své době to vlastně nějakým způsobem reflektovalo nějaký názory v těch 60. let. A samozřejmě ta realizace nešla tak rychle, až to bylo přece město pro 80 tisíc obyvatel. A čili to je obrovská zakázka, že prostě byla. Tak on už tam byl velký posun třeba oproti jižnímu městu na to rozdělení do několika částí, která každá má svůj určitě, vlastní urbanismus. Začínalo se odsud, to jsou Stodůlky s tou původní vesnicí, pak byly Ložiny na Zelený Louce, to jsou ty veliký bloky a tohle jsou Butovice. No a tady byly vždycky stanice metra a k tomu bylo centrum, čili to byl takový hlavní schéma. A tadyhle je restaurace a tadyhle je to jedna z těch sběren. Tadyhle potom jsou Lužiny a tady je ta sběrna, je tady Luka.
Když to vlastně vezmu, jak se to postupně stavilo ty vaše objekty, no, tak první byla tahle část s tou restaurací. Tohle bylo vlastně, to byly stodůlky. A tady byly staré stodůlky, který, což bylo vlastně už jaksi vklad Obersteinu, že to nezbourali, jo, protože jakoby ten tlak těch politiků byl všechno zbohit, aby tam se mohly ty Jerábové dráhy rozvinout. Že tady bylo metro a to je prostě takový radikální, brutální zásah do země. Že? Čiže tím pádem, jak tam byly ty jámy hluboký, že to se dělalo z vrchu, tak to zasáhlo částečně tu vesnici. No a my jsme měli za úkol to jakoby zaplombovat, aby prostě bylo jaksi vodotvořit tu vesnici vůči tomu sídliš tu přechodovou část. Jo. Tak tohle je hlavně Králíčkovo dílo. Já jsem dělal vlastně, tady je ten altán, tady tam pořád ještě stojí. Byla moje vlastně prvotina, bych řekl. Tady ale prostě ten investor to nechal odstranit, protože nějaký sloupy, které byly nabarvené takovou jako spirálou. No, já jsem narážela na to, že hodně těch domů, které jste realizovali v rámci jeho západního města, tak mají některé stejné prvky, že například ty střížky ze světlíky. No, v podstatě to bylo dané. To je i na poště, i vlastně na té brance, no, tak, i na zběrně surovině. Ano, čili to bylo prostě jakoby, že když já jsem studoval, tak udělat sedlovou střechu, to prostě bylo zakázané, doslova. Protože ten, jakoby ta rigidně pojatá modernismus, tak ten prostě vyžadoval rovné střechy. To je, myslím, další česká vlastnost, je sklon prostě k doktrínám. Jo? Že u nás, když se rozšíří nějaká doktrína, tak se od ní nelze vstoupit. Jo? A v podstatě to je vlastně jaksi látka pro, řekněme, úředníky a méně zdatní kolegy, kteří prostě se držejí té doktriny zuby nechty a nepoužívají mozek. To ale platí ale dodnes. To prostě v podstatě jako lidem to je jedno, protože ty prostě, když to je jako nějakým způsobem citlivý, tak si to ani možná nevšimnou. Že? No a až potom si to začali všímat ty politici, že? Který prostě, no a tím pádem vznikla jako vlna. A samozřejmě a studenti, že? Protože mladí lidi vždycky jako monitorujou, že se něco děje jiného. No a tím jako vznikla. Ale samozřejmě to mělo teoretický základ víceméně v disentu, protože tomu předcházely jakoby bytové nějaké přednášky o prostě nové architektuře ve Francii. A to byl Leon Krier a prostě z Americe, že? Venturi. A to bylo velmi zajímavá látka, která vlastně de facto, ale ve skutečnosti to znamenalo rozpad jako té moderní doktríny. Jo. Že to ještě možná bych měl zmínit to, co bylo na tom Slovensku, to víte. Ta Spišská kapitula. Spišská kapitula, to bylo jako, myslím, docela významný, protože to bylo jako včetně Slováků. Že jo. Protože tenkrát vlastně paradoxně na Slovensku byla větší takový liberálnější prostředí než v Praze. Jo. A tam právě vlastně Ševčík a ta Alice Štefančíková jako to nějakým způsobem vedli a to prostě se konalo potom každý rok, taková jako prohlídka. Každý si tam jako ukazoval nějaké svoje výtvory, že? A to trvalo až do revoluce. Tenkrát nebylo o co soutěžit, tam prostě to bylo právě úžasný, třeba ta kapitula, že tam každý mluvil, co si myslí a bylo to naprosto otevřený a vlastně se i sdělovaly taky ty negativní zkušenosti, což by dneska asi nebylo vůbec možný, protože jako to by mohlo poškozovat tu firmu. No, tak tohle byla ta druhá sběrna, to tam ale překvapivě, protože je vlastně navázaná přímo na ten statek, že tady byl nějaký majitel, pan Tůma, který velmi bojoval a požadoval výjezd do polí, který už tam samozřejmě nejsou. Ale ten se opravdu bral, to byl jako sedlák, ten se bránil a musel se to dvakrát předělávat. A bylo těžké to realizovat vlastně trochu jinak?
To nám rozdali katalogy panelů a z tohoto, čili my jsme de facto tak nějak ad hoc tvořili jako z těch staveb, to byly stavebnice, že? Hotový. Takže z těch prvků se to dalo vyskládat. To bylo způsobem efektivní v tom, že předem člověk věděl, jak to vypadá, že? Jaký to má rozměry. Že? A takže s tím se pracovalo docela dobře. Já jsem třeba viděla vaši poštu ve Stodůlkách. No. A to byla taková kresba, kde jedna část byla vyloženě formovaná tak jako organicky a pak tam byl ten dopis. No to je tady někde, tam je to, je tamhle to, že? Jo, to je, ano, to je ono. Tak. Tak, a to byl teda jakoby ideální projekt, jak byste to chtěli, ne, aby to vypadalo? Tak, nebo to vůbec, takhle jsem o tom neuvažoval. Prostě uvažovali jste prakticky. Jednou prostě přišli a to dělal původně Koucký Koza, to bylo v ústavu. A oni to udělali moc draze. A oni jim to, ten státní expertíza jim to hodila na hlavu. No a tak přišli za náma a zrovna Kotík, ani Králíček na to neměli čas, takže tak to dali mně. A tak prostě jsem to udělal, jak prostě, a to nějak vzniklo úplně, nevím jak. Takže ta ruka s tím dopisem byl takový jako nápad? No to prostě bylo jako, dejme tomu, nějaké takové metaforické zdůvodnění. Že to nebylo ani žádný koncept, ale prostě to místo bylo nějak daný, že jo. A to je ta pošta. Jo, čili to znamená, tady je ten mechin, jakoby ten, ta dvorana, jo, nevytápěná a tady byly kolem ty úředníci. A co je tady ten hadr? Tam... No to bylo umělecký dílo Demartiny tam, aha. To už tam všechno bylo, tam, ten nosník tam byl. To už tam vyselo a pak po revoluci to najednou zmizelo. A tak to byla ta pošta. No tak tadyhle vlastně tu věžičku, co se tam udělala dodatečně. A on to má nějaké kovové panely, ne? Na fasádě. Ano, to byl nějaký Sidalemar, se to jmenoval. No to bylo asi jediné, co se ten tenka dal, mohla dát. No. Mm-hmm. Jako by to jiný. Ten posun byl i v tom v podstatě jaký zvýrazňování té polohy, že, že najednou jako ten dům tam hraje nějakou roli, že to nebylo už to modernistické, že se tam dosází nějak podle nějakého rastu, ale ten kontext najednou začal být důležitý. Takže to bylo někde v nějakém koutě, že, tak se udělal jakoby trošku a z tohle to vycházelo. To též byla vlastně ta restaurace, který kontext byl daný tím, že tam byla ta vesnice a takže ty sedlové střechy tam vlastně patřily. A se objevila vlastně dodavatel, že jsme museli jako schánět ty různý jakoby výrobce a tady ta výroba dřevěný konstrukcí byla poměrně dostupná. Mm-hmm. Takže to i cenově se dalo jakoby skloubit. A nikoho dřív nenapadlo, protože byl rozkaz všechno rovný, tak si to nedělal. Ale to bylo jakoby nějaká zábrana jakoby spíš myšlenková nebo ideová. Že? A mně se ještě líbilo, jak jste měli komentář, když jste popisovali, jak se staví obchodní dům Luka a napsali jste, že vy se snažíte používat civilní materiály, ano. Které i v takových realizacích, jako je obchodní centrum, pak působí přirozeněji než nějaký mramor. Ano. A pak jste tam měli takový ironický dodatek, že dodavatel bytové, ta občanské vybavenosti stejně ani na jiné materiály nemá, nebo stejně jiné materiály nedodá. No tak to je další věc, že když jste ve srovnání s dneškem, kdy je prostě byla jako hlavní změna, že na jedno místo dvou materiálů bych byl 100, že? Čili to znamená, že tenkrát byl k dispozici jenom jeden pár druhů obkladaček a dlažeb a jsem tam nějaký mramor byl jenom zbuzaný na tuhle cenové úrovni, takže prostě to bylo velmi snadné rozhodování. Jo, protože... Tak vy jste spíš se snažili nějak vtipně operovat s barvou a s nějakým jednoduchým materiálem, to už vidět na té poště, že vlastně jaké byly reakce na tu modrou, protože to je hodně výrazný projekt. To si projekt. Představte, že tenkrát mě když se to otevřelo, tak
tak mě vynadali ty pokladní, že to je hrozný. Že to, prostě předtím bylo pořád, vyčítali, že to je šedivý, celý sídliště, že je šedivý. A tak, a najednou, že to bylo modrý, tak jim to vadilo. No a ta, tam se uplatnil taky úvahy energetický. Ještě tenkrát ještě nebyly, že to už bylo po té první energetické krizi, v tom 74. a už začínaly tyhle myšlenky se jako prosazovat. Čili ale ta hala je zůstala nevytápěná, protože tam lidi jsou jakoby v kabátech, že? Čímž téměř polovina baráku se nemusela vůbec topit. Jenže ono to mělo zahlásené, že tam jako vznikalo nějaké proudění skrz ty okýnka a byl tam průvan, že? Takže to bylo další, jakoby, ale to se předem jako nedalo dost dobře. A co byste považoval za nejzdařilejší z té občanské vybavenosti, kterou jste dělali na jeho západní město? No tak samozřejmě to pro mě největší bylo to, tady to centrum Západ, jo, to je tadyhle ta, to tady vám někde můžu dokumentovat, že to byla ta knihovna tam potom, to se prostě nepostavilo. To je další jako stránka tohohle oboru, že vlastně pokud to není nějaká mauzoleum Lenina nebo nějakého jiného, kde si nikdo nedovolí na to šáhnout, tak ty stavby strašně rychle jako degradují. Protože prostě není to památkově chráněný, nebo se to úplně zbourá. Čili víte, že v poslední době byly zbourány významné stavby. Že?